Štrbské pleso, nazdar. Pile tu. Tohle je menší. A stejně nedostane najíst. Pobratské pleso, welcome. Daj. Děkuji, boží. Boží. Máš
Kupskem. Šikovná dneska. Havran na rysek. Je to tam. Adamko, trošku větší výlet dneska. Tak, máme zhruba, to je hodně večerní. Tušenky nejsou, došly. Scházíme rysy, vidíme los kvívaňos. Jdem. Tak chvilku budem dole. Je tu krásně, ale chtělo by to být už dole. Když už tady aj kamžiči chodí. Zapadá slunce. Trošku honíčka. Máme asi kolem 8 hodin. Nějak jsme to nestihli. Tak jsme na rozcestí na Žovým potokom. Máme tady krásné počasí. Takže jsme nadšení. Tak, Štrbské pleso. Na oba dva žijeme. Já ne. Ty vole. No. Zvolili jsme takové to regenerační tempo a nakonec se nám to trošku vymstilo, ale jdem. Těra autíčko a Ostrava domů.